Dobrý den, dneska si ukážeme, jak se pohybovat ve Wordu. Nejjednodušší způsob, jak se pohybovat, je pomocí myši. Kliknete si tam, kam se potřebujete přesunout. Dále se můžeme pohybovat pomocí šipek. Šipka doleva nebo šipka doprava nás přemístí o jedno písmeno a šipka dolů nebo šipka nahoru nás přemístí o jeden řádek. Dále pomocí kláves Home a End se dostaneme buď na začátek nebo na konec řádku. Klávesa Home psáno Home znamená domů a přemístí nás na začátek řádku. Klávesa End psáno End znamená konec a přemístí nás na konec řádku. Dále můžeme používat klávesy Page Up, Page Down. Klávesa Page Up psáno Page Up nás přemístí o stránku nahoru a klávesa Page Down psáno Page Down nás přemístí o stránku dolů. Tyto 4 klávesy najdete nad šipkami. Dále se můžeme pohybovat po slovech. A to tak, že budeme držet klávesu Ctrl a zmáčkneme buď šipku doleva nebo šipku doprava. Pomocí držení klávesy Ctrl a mačkání šipek nahoru nebo dolů se budeme pohybovat po odstavcích. A pomocí klávesy Ctrl a zmáčknutí buď Home nebo End se dostaneme buď na začátek nebo na konec dokumentu. Pomocí držení klávesy Ctrl a zmáčknutí Home se dostanu na začátek dokumentu a pomocí držení Ctrl a klávesy End se dostanu na konec dokumentu. To bude vše, děkuji za pozornost.